Tak děkuju především. A tak pocity v pohodě, tak vrátil jsem se, kde jsem hokejový vyrůstal. A byl jsem zvědavý, jak to tady bude vypadat a je to tady moc pěkný, je to moc pěkně spravený, takže překvapko pro mě. Tak po nějaké vzájemné dohodě, bylo to z obou stran a víme, že ta sezóna se nevyvíjela pro mě dobře, takže nějaký restart a doufám, že to klapne. Jo, tak díval jsem se, jezdil jsem se tady i na zápasy, takže jsem přehled měl, takže vím, kdo tady hraje, znám ty kluky, takže v pohodě. Tak kolektiv v pohodě, tak přijeli mě super, znám tady hodně lidí, akorát jediné překvapko bylo pro mě, jak je to tady zrekonstruovaný, takže říkám super zázemí, všechno úplně. Úplně všechno se změnilo, co po tu kabinu, kde je výstroj, kde, já nevím, dřív byla rozcvičovna, lidi tam je gauč daný, je to všechno změněné. Regenerace a všechno, je to nový, takže je moc pěkný. Tak dejme tomu, že půlku třeba znám. Jako znám, jsem nehrál třeba s Denisem Kindlem, ale znám se s ním. Jo, hráli jsme proti sobě ještě, co kluci hráli extraligu. Neznám cizince samozřejmě, ale jinak vesměs všechny znám. A i vlastně Čapína znám, že jsem s ním hrál třeba inline. Takže říkám, tak polovinu kabiny určitě znám. Tak já jsem býval pod tlakem hodně, takže já doufám, že se s tím nějak popasuju a hlavně doufám, že já nějak pomůžu Zlínu a Zlín vlastně i na zpátek mě, takže doufám, že to všechno klapne a že to bude fungovat. Tak jako když se to nějak začalo řešit, tak jsem o tom začal víc a víc přemýšlet a asi to bylo už potřeba prostě dát mi nějaký nový impuls, nějak se vyčistit hlavu a nějak se znovu restartovat a doufám, že to klapne. No. Ne, já jsem na tím říkám, to se neupeklo z dne na den, takže jako se nad tím přemýšlelo, ale neříkám, že jsem měl smlouvy na stole nebo takhle, ale něco tam bylo rozjednané, ale nakonec to dopadlo takhle. Teda. Já vím, že to je soutěžní, ale beru to tak, nebo takhle, neberu to tak, že jdu soutěžní, prostě mám z toho respekt a říkám, a uvidíme, sám jsem zvědavý, jak mi to půjde a doufám, že nějak ta výkonnost půjde nahoru. Těžko říct, asi myslím, že už to bylo i hodně o hlavě. Měl jsem to v hlavě, že se mi nedaří, to hrozně svazuje, že hlava dělá strašně moc, takže já právě doufám, že dneska tady jsem přišel s čistou hlavou a že to půjde postupně nahoru. Myslím, že jeden zápas jsem hrál za Hradec, ještě když jsem byl mladý se Zámkem, jsme tam jeli do Hradce, když hrál první ligu, ale jinak jsem to nehrál, takže jsem sám zvědavý, jak to bude vypadat. Samozřejmě vím, že to nebude nic jednoduchého, nejdu tady, jakože jsem přišel z extraligy, že to bude samo, vím, že to bude hrozně těžký a musím se na to připravit. V koncovce, až jsme se o tom bavili s trenérem, měl převahu Zlín určitě, měl víc střel a je to takové klišé, ale musí se chodit víc před branku, aby si ty dorážky odrážely a říkám, za mě měli proti Přerovu vyhrát a měli hodně střel, hodně šancí a kdyby se to proměnilo, tak to vypadá jinak. Zatím ne, tak jsem tady krátce, ale tak říkám, nechám to na trenérech, jakou dají sestavu, kam mě zařadí, jestli mě zařadí na přesilovku. Teďka jsem mu zase dlouho nehrál, takže všechno je to o debatě a uvidíme, jak to bude. Tak doufám, že budu víc času na ledě, ale to se bude samozřejmě odrážet, jak se mi bude dařit. Může se stát, že se mi dařit nebude a ten čas mi nebudu. Všechno si to musím zasloužit, já to vím, nejdu sem prostě s tím, že jsem došel z extraligy a budu tady hrát 30 minut. Prostě tak to neberu, říkám. Jdu do těžké soutěže, není to lehká soutěž, nebo si myslím a takhle to beru a musím se o to poprat. Tak přál jsem jim to, byl jsem tady taky na hokej, dívat se i vlastně na Kladno, takže jsem jim to samozřejmě přál a doufám, že letos to bude něco podobného.